potřebujeme vidět potřeby našich bratří a sester. Víte, kdo přišel na tento svět, aby krádl, ničil a zabíjel? Ďábel. Víte, kolik spoustu bratrů a sester je slabých, kteří padli do ruky ďábla a my jsme je nechali jen tak zbyt. Nechali jsme jen tak polomrtvé na zemi a pošli jsme kolem nich a řekli jsme, s ním nikdy nic nebude. Víte, co oni chodili do sboru, oni to nemysleli vážně. A pošli jsme kolem nich a jakoby nic. Amen. Prošel levita. Prošel další služebník. Podíval se na toho bratra. Víš co, já jsem tam jednou byl, ale počkej, ty to nevidíš? Ty to nevidíš, jako služebník by si měl mít oči. Jako služebník by si měl mít oči. Jestliže nevidíš svého bratra, jak je na tom, ty nemáš oči. Ty vidíš jenom kravaty, ty vidíš jenom služby. Ty vidíš, jak lidé tančí, zpívají a chválí Pána. Hej, ale jsou spoustu bratrů a sester, kteří padli do ruku toho lupiče a my potřebujeme jít za nimi. Víte, já jsem nad tím hodně přemýšlel. A víte, proč nepomohl ten levita a ten kněz? Víte, proč nepomohl? Investice. Něco by jich to stalo. Něco by jich to stalo. Hej, podívej se na Ježíše Krista. Něco ho to stalo. On musel stát ze svého trůnu a přijít na tuto zem. Všechno bohatství nechal a přišel na tuto zem a oblekl se do normálních šatů. Haleluja! A víš co? Někdy nás služebníky zastavuje naše investice, protože jestliže chceš sloužit, budeš muset investovat do služby. Bude to tvůj čas a víš co? Někdy se lidé budou na tebe lepit. Zašpinit tvůj daný oblek. Co uděláš? Tento kněz a levita, oni prošli, protože víte co, by museli investovat. Museli by chytit toho mrtvého. Museli by se zašpinit jeho krvi. A víte co, oni se zašpinili jeho krvi. Já vám řeknu, že oni se hodně zašpinili jeho krvi, protože mu nepomohli. Haleluja! Ale přišel někdo jak muž, přišel tam muž, jako je Samařan. A víte co, když viděl toho člověka, ne jako služebník, ne protože si myslel, že je služebník, ale protože byl člověk. A víte co, každý člověk by měl mít srdce. Haleluja! A víte co, on viděl toho člověka a podíval se na něho a řekl, Bože, jak můžu toho člověka nechat tady? Jak ho můžu nechat zbytého? Přišel k němu, ošetřil jeho rany. Víte co, on ho položil na svého maska, na svého meska a on byl ochotný jít tu cestu a jeho nechal vozit. On ho položil před sebe. Zanesl do hostince a řekl, hej, jestli ti to bude něco stát, já jsem schopný investovat do tohoto bratra. Kolik z vás chcete dneska investovat do bratra a sester? Chcete dneska investovat? Amen. Poslouchej, víte co? Když se podíváš na toho muže, tento muž měl tělo, je tak? A víte co? My nikdy nejsme schopni investovat do těla. A víte do jakého těla? Do Kristova těla. Já ti řeknu, že někdy lidé z tohoto světa nás předbíhají. Tento Samařan, víte, to byl jako tento svět. A on předběhl lidí, kteří opravdu sloužili Bohu. On je předběhl a řekl, já vím, do čeho já investuju. Bible říká, že synové světa jsou prozíravější než synové světla. Haleluja, my to musíme zastavit. Musíme proti tomu protestovat a říct, ne, to my jsme věřící lidé. To my jsme ti, kteří nasledujeme živého Boha. To my jsme ti, kteří kážeme Krista. To my jsme ti, kteří budeme investovat. To my jsme ti, kteří půjdeme, já nevím kolik. Ale my vidíme potřebu mého bratra. My vidíme, že ten odpadl, jdeme za ním. Víte co, někteří z vás, jste tuto touhu měli a činili jste to, ale potom jste se dostali do hladu, dostali jste se do údolí stínu, kde je ďábel. A víte co, ďábel přinesl hlad na váš život a umřeli tyto touhy. U vás vevnitř, to zve, hej, běž, ale tvé pohodlí
A to, že někdy, víte co, jsme v době. Já vím, že to není růžové. Já vím, že každý má potřebu. Ale když investuješ, Bůh ti bude žehnat. Když investuješ, Bůh tě požehná. Víte, co se plodí v této době? Ovoce, sobectví a lakomství. Ovoce, sobectví a lakomství se rodí. Víte co? Já vím, o čem mluvím. Bo sám jsem s tím procházel. Několikrát jsem se nachytal, říkám, Bože, já jsem lakomý. Já jsem sobec a myslím je na sebe, Bože. Jak můžu takový být? Bože, já ti sloužím. Jak můžu takový být, když já myslím jen na sebe? Jen na sebe. A víte co? Vždycky, když budeme myslet jen na sebe, a mělo by se stát, že ta naše potřeba bude naplněna, okamžitě umře ta potřeba. Okamžitě umře ta potřeba. Amen. Víte, proč lidé přicházejí do církve? Oni chcou mít dobré manželství. Oni chcou mít požehnaný byt. Oni chcou mít požehnané děti. Ale vůbec nemyslí na to, proč přišli do církve. V těch místech říkám, proč jsi přišel? Přišel jsi, aby si měl požehnané manželství? Aby se ti dobře vedlo? A co Krista? Miluješ Krista? Proto jestli tento porod přišel z těla, umře. Víte, proč spoustu lidí odešlo? Protože tyto porody jsou z těla. A proto spoustu lidí odešlo. V jejich těle přišla myšlenka toho, dívej se, jak se mají poženat, dívej se, pojďme, jdeme do církve, musíme jít do církve, protože my chceme mít taky takový život. Oni přijdou, čekají, nedostávají to a naraz to umře. Jdeme pryč. Ale když přijde duch a přijde Boží touha, tak víte co? Tento člověk nehledí na své potřeby. On se vůbec nedívá na to, co s ním bude, co bude s dětma, s manželkou a všem, co má. On se dívá na Krista, on říká, Bože, já tě miluju, já tě chci následovat. A toto je z ducha. Člověk, který miluje Krista, i kdyby nikdy nic nedostal, stejně ho bude milovat. Potřebujeme dávat pozor, my služebníci musíme si dávat pozor. Prosím, nehledme jen na sebe. Podívejme se vedle sebe. Podívejme se na ty nejmenší. Poslouchej. Po této konferenci ať ty slova zůstanou. Amen. Amen. Tady se píše, druhého dne dal hostinskému 2 denary a řekl, postarej se o něj a bude-li tě to stát víc, já ti to zaplatím, až se budu vracet. Haleluja. Kolik z vás chcete mít odměnu na této zemi? Kolik z vás chcete být populární? Chceš být populární? Ty nechceš odměnu, jak přijde? Já nechci odměnu teď. Já nechci. Mně stačí Felicie. Mně stačí to, co mám. Víte co? Já se těším na tu odměnu, která teprve přijde. On říká, já ti to zaplatím. Až přijdu, já ti to zaplatím. Někteří si vybírají odměny už na této zemi. Někteří si vybrali odměny a vybírají odměny na této zemi. Já nechci věci pomíjivé. Já nechci věci z tohoto světa. Už dost. Víte co? Kdykoliv chtěl jsem věci z tohoto světa, to víte co? To nedalo mému duchu růst. Naopak, byl jsem zničený a ztrápený. Hledal jsem Pána. Volal jsem k němu a nevolal jsem ho najít, protože jsem chtěl odměny z tohoto světa. Odměny z tohoto světa, které pomíjí. To přijde do tvého života, ono tě to trošku nasytí, povzbudí, naraz to umře.
zmizí z toho života. To jsou odměny z tohoto světa. Protože věci z tohoto světa pomíjí. Tak jako tělo. Co se narodilo z těla, je tělo. A co je z ducha, to zůstane, to má moc. To má svoji moc. Amen. Pojďte se mnou do Lukáše 7. kapitoly. Jako služebník musíš být připravený. A víš co? Říkáš, tak to znamená, že já nejsem připravený? Ale Bůh tě připravuje. Bůh tě připravuje. Ty to nevidíš, ty to neslyšíš. Poslouchej. Tak jak pastor Lukáš řekl, je tady někdo, kdo slyší? Na to, aby si se mohl ozvat, musíš mít ty uši. A Bůh tě připravuje. Lukáš 7. kapitola 36. verš. Jeden z farizeů pozval Ježíše k jídlu. Vešel tedy do domu toho farizea a posadil se ke stolu. V tom městě byla žena hříšnice. Jakmile se dověděla, že Ježíš je u stolu, v domě farizeově přišla s alabastrovou nádobou vzácného oleje a s pláčem přistoupila ze zadu k jeho nohám. Začala mu je smáčet slzami a stírat svými vlasy. Líbala je a mazala vzácným olejem. Když to spatřil farizeus, který ho pozval, řekl si v duchu, kdyby to byl prorok, musel by poznat, co to je za ženu, která se ho dotýká, že je to hříšnice. Ježíš mu na to řekl, Šimone, chci ti něco povědět. On řekl, pověz mi, mistře. Jeden věřitel měl 2 dlužníky. První byl dlužen 500 denarů, druhý 50. Když neměl ničím splatit dluh, odpustil oběma. Který z nich ho bude mít raději? Šimon mu odpověděl, mám za to, že ten, kterému odpustil víc. Řekl mu, správně si osoudil. Pak se obratil k ženě a řekl Šimonovi, pohled na tu ženu. Vešel jsem do tvého domu, ale vodu na nohy si mi nepodal. Ona však skropila mé nohy slzami a otřela je svými vlasy. Nepolíbil si mne, ale ona od té chvíle, co jsem vešel, nepřestala líbat mé nohy. Nepomazal si mou hlavu olejem. Ona však vzácným olejem pomazala mé nohy. Tady se zastavíme a my víme, že na druhém místě, nebo chcete jít dovnitř, půjdeme dovnitř, podíváme se. Amen. Aby si řekl, že si pastor vymyslel. Podíváme se do Jana 12.3 a budeme číst. Jan 12.3. Tady je napsáno, tady je napsáno, tu vzala Marie litru drahého oleje, z pravého naftu pomazala Ježíšovi nohy a otřela je svými vlasy. Duch se naplnil vůní té masti. Judáš Iskariotský, jeden z jeho učedníků, který jej měl zradit, řekl, proč nebyl ten olej prodán za 300 denarů? A peníze tady kudy? To řekl ne proto, že by mu záleželo na chudých, ale že byl zloděj a měl na starosti pokladnici a bral z toho, co se do ní dávalo. Ježíš řekl, nech ji, uchovala to ke dní mého pohřbu. Chudé máte vždycky sebou, ale nemáte vždycky. Na jednom místě jsme četli, že přišla jedna žena, hříšnice, to byla hříšnice. Ale my víme další věc, že kolem Ježíše Krista sedělo spoustu učedníků.